Dneska jsem kreslil Fettyho 3 způsoby. Z hlavy, podle předlohy a anime stylem, ke kterému se dostaneme až jako poslednímu. Ale nejdřív si pojďme představit krále Twitche, Fetty Pillow. Jinde, když sedím na hajzlu a sedu ty hovna, mám to v prdeli, protože to, co dělám, je kurevský randál. Go ahead, good, don't you stop. Budeme kálit, tak jen to nechápe, proto ho nakrmím, má to v prdeli zasunutý jak vybrouše. Ty pičo! To jsem poprstal! Ty pičo! Tak to mrdám! To mrdám! Bude dnes něco jiného než CSko. Sežebil, teď jsem to zapl, ty vole! Zůbrem spolu! Počítej! Ježiš, tady tohle lachtane! Co tady vám dělá jako online? Jakého kubit? Hajset! To není hajset. Hajset! Cože? Jaková sračka, ty vole! Víš, I just shit myself! Vole, to už nezvedneš se raděj! A i tak se snažím to ustát, jako. Usedět. Tak tohle byl pán král Fetty Pillow. A my ho jdeme nakreslit, ale čistě z hlavy. Jdeme na to. Stop. No tak tady jsem si uvědomil, že to vypadá jako Fetty jenom z 30%. Oh shit, pokračujeme. Nevím jak ty, ale já osobně bych poznal, že je to Fetty. Teď uvidíte druhý obrázek Fettyho, tentokrát s předlohou a na tomhle jsem se dal záležet nejvíc. Let's go! V téhle fázi to vypadá trochu jako holka, ale guys, trust the process. No a jestli se doposud bavíš, byl bych moc rád, kdybys mě podpořil lajkem, komentem a odběrem, mě to moc pomůže a vás to nic nestojí. Děkuji moc a užívejte video.
OK, tak druhý obrázek máme hotový, jsem na něho pyšnej. Prosím, ohodněte mi všechny obrázky dolů v komentech od 1 do 10 a my se půjdeme podívat na poslední obrázek, kde jsem kreslil Fettyho v anime stylu. Let's go! No fun with this. Hrozně moc, že jste se dokoukali na tady to video. Doufám, že tady zanecháte like a odběr, ať vám neunikne další tady tenhle content, který ještě budu dělat a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím zdar.